Ahoj, vítám vás v klubu Cross, kde právě probíhá 9. ročník Krvekonu. Pojďme se podívat, jak to tam ve mně vypadá. Akci Krvekon děláme už po 9. a z toho už tuším po 5. v pražském klubu Cross. Celou akci zajišťuje nakladatelství Krev a má jasný cíl dát komiksovým fanouškům možnost se sejít se stejně naladěnými lidmi, poslechnout si přednášky, já nevím, sehnat nové a vzácné komiksy, popít pivo, pohádat se a prostě podívat se, co se děje. Krvekon se snažíme dělat v duchu fandové sobě, takže vždycky se snažíme něco přihodit, něco nového, něco zajímavého. Takže tu máme jak klasické přednášky, za což děkujeme Ondrovi Královi, Matěji Kondášovi a Kamilu Bernáškovi, ale je tu i zahraniční host Aleš Kolt, který sice je s původem z Opavy, ale odjel 20 let do Ameriky, kde se mu splnil sen. Je nějaká postava, ke který by si hrozně rád napsal vlastní sérii, scénář? Teoreticky si dokážu představit, že prostě něco podobného by bylo a taky protože dělám o Marvelu, tak je tam naprosto prostě a taky jsem dělal z DC, tak ty možnosti tam jsou, ale mám asi 30-40 možných projektů a něco podobného, jako dělat prostě Spider-Man nebo Batman nebo něco podobného je v té spodní desítce. Určitě jsi byl v San Diego na Comic-Conu, tak jak to na tebe působí takováhle jakoby domácí skromnější akcička? No jednak jsem hodně rád, že je to v Crossu, protože když jsem tady několikrát hrál, takže je to pro mě takový velmi příjemný návrat na místo činu v určitém smyslu. Všichni lidi, co tady jsou, působí velmi příjemně a celý to má velmi příjemnou atmosféru, takže já jsem spokojený. Je to samozřejmě Manga Blog, který vede Honza Horgoš, pořadatel Anime Festu. Potom jako novinka Tomovy hry, což je prodej deskových her a tady budou ukazovat zajímavý stolní hry, což myslím, že patří k té komiksové a nerdské komunitě. A potom další zajímavá věc je velká komiksová dražba, do které dali významní čeští kreslíři svoje obrazy ze světa Usagi Yojimba, kreslí San Sakai. A výtěžek z této dražby půjde na podporu nemocné manželky právě Stana Sakaje, který je strašně příjemný člověk. Kluci, zeptám se vás, s čím jste tady? Přišli jsme tady prezentovat hlavně náš komiks, za kterým tečil jsme na Kickstarteru, ten komiks se jmenuje Na břehu snů, v angličtině On the Coast of Dreams a je to taková grafická novela, takový náš větší jakoby, komiksový počin. Kickstarter to je vlastně crowdfundingový portál nebo portál na komunitní financování, který slouží vlastně na financování projektů, kdy lidi přispívají na něco, co se jim líbí. My máme komiksový projekt, komiksovou knížku, kterou chceme vydat a teď sháníme peníze na to, abychom ji mohli vytisknout, rozeslat a tak dál. Takže na tom Kickstarteru, právě na tom portále, kde se ty peníze dají vybrat, tak máme vlastně kampaň k tomu projektu. Snažíme se tam dostat ty lidi k tomu, aby nám přispěli. Máme asi 80% z té cílové částky, která je $9,000. Takže potřebujeme ten zbytek, což teďko nespočítám. Potřebujeme ještě nějakých asi $1,900. Bude se vyhlašovat i cena Fabula Rasa, což je cena o nejlepší komiks a o které výsledcích, které většině vždycky rozhodují sami čtenáři, protože to je to tak jako zajímavější a cennější. Tak nám už počas mu nezbývá, takže s Bohem. Takže Jirko, tohle to už byl v pořadí 9. ročník Krvekonu. Jaký z toho máš pocit, že vlastně 9 let se vykonává tahle ta akce, pořád to má úspěch, přicházejí noví lidi? Tak momentálně mám pocit, je velmi utahané. Protože už končíme a už jsem to vlastně jezdím tady vlastně v kole celý den. Ale jinak jsem spokojený, jako jsem rád, že pořád právě, že pořád to lidi chodí, že ta akce neodumírá. Tak hlavně to, že Krvekon je dobrý, což se tak doufáme, že dobrý, že se bude líbit i nejen mě, ale i ostatním lidem, je zásluha přednášející a lidí, kteří se na tom jako podíleli a jako dávají na trh svou kůži a své vědomosti a své hlasivky v mnoha případech.
a který nám v tom pomáhají, takže bychom skutečně rádi poděkovali všem, kdo vlastně nám tady pomohli a včetně prostě vedení klubu Cross, který vlastně nám tady hodně vycházejí stříc a prostě jako nám tady jsou velmi přátelští a vlastně dělají nám, co nám na oči vidí. Je to fakt, je to zajímavý, tak já slibuju, že v 10. ročník bude jako stejně dobré, jako že zase jako nemáme jak velké ambice zůstat pořád dobrý. Kolikrát jsi tady dneska bloudil? Já v podstatě už ani nebloudím, vím, že se dá odkudkoliv dojít kamkoliv, jo? Že to je také provázaný, že vlastně, když se vydám, když jdu pořád rovně, tak tam dojdu, jako vlastně, to je celá podstata toho klubu Cross, jo? Takže vlastně člověk musí pořád někam jít a buď dojde zpátky na metro, anebo prostě najde to místo, který hledal, jo? Ale prostě tak snad to, ale občas se nacházejí už nějaký ještě potom takový ty opomenutí, jako návštěvníci a nějaké zapomenuté děti na záchodcích a tak, takže...